jsem. Kluci, jak se těšíte na soustředění? Pojď, Vojto. Uděláme rozhovor, pojď, Vojto. Vojto, pojď se. Jak se těšíš na soustředění? Pověs nám. Hodně. Dobře, to je výborné. Šimone, pojď, uděláme rozhovor. Jak se těšíš na soustředění? Hodně. Jak hodně? No, prostě mrtě moc. Máš hlad? Ne. Máš večeři? Jo. Dobře. Mám tam zvuk pískalo by to prostě, tak jsem se úplně... Jak se těšíš na soustředění? No úplně, jo. Jsem natěšený. Super, super, jsem rád. Musím točit, vole. Káťo, uděláme rozhovor. Co? Ne, co si na kameru to neukazuje. Tak se, počkej, pojď se, musíš na světlo. Dobrý. Káťo, jak se těšíš na soustředění? Jo, hodně se těším, no. Máš hlad? Ani ne. Máš večeři? Mám. Dobře, další. Pojď na světlo. Káťo, Káťa Palečková, jo? Káťo, jak se těšíš na soustředění? Dobře. Jak dobře? Úplně skvěle. Fakt se těšíš? Ano. Máš hlad? Ne. Máš večeři? Jo. Máš zubní kartáček? Jo. Máš srdčí? Jo. Máš spodní prádlo? Jo. Výborně. Vendy, pojď. Novou, no jo, pojďte. Tak Káťa Žabková, když tak jo. Káťo, představ se nám. No já jsem jenom Káťa Žabková, když tak jo. Kolik ti je let? 14. 14 let, super. Těšíš se s náma na soustředění? Jo, úplně mrtě. Super, Vendy, pojď. Ne, dělej Vendulo. Vendy nám zaspívá. Pojď Vendy, nějakou sloku, pojď. Pojď Vendy, pojď, zpívej. Dělej, zpívej. You.
jmenuji se Michal L. Jak jsi užíval tyto tři dny na tomto soustředění? Mám vážně úplně. Kateřina Žepková. Chci se zeptat, jak se ti líbilo na tomto soustředění? No, bylo to úžasný, spoustu zábavy, sranda prostě, hlavně s váma. Ahoj, můžeš mi říct, jak se jmenuješ? Šíma Hladecký. A jak se ti líbilo tady na soustředění? Pěkný to bylo. Máš nějaký největší zážitek? Střílení. Ahoj, tady studio kamarád. Jak se jmenuješ, prosím tě? Čau, tady Jirka Šmerda. Ahoj, těší mě. Mě taky. Já jsem slyšel, že ty jsi nebyl tady na tom soustředění od začátku. Co je na tom pravdy? Nebyl z důvodu špatného odvozu a neměl jsi se jak dopravit. A tak hlavně, že jsi dopravil a že jsi vlastně tady týmu pomohl. No, určitě. Přesně. Ahoj, tady jsi kamarád. Co bys vypichla na tomhle soustředění, co se nám tak povedlo? No, si myslím, že určitě program, noční hra a snad i, že bude i děti hodně. No. Že? Ahoj, tady jsi kamarád. Jak se nám povedlo soustředění? No, výborně. Povedlo se všechno, co jsme chtěli. Ahoj, tady studio kamarád. Zajděl. Co se nám povedlo na soustředění? Na soustředění? Jo, to nevím. Vařit se vám povedlo. A chci, že vyhrajou naši děti Braňák? Samozřejmě, kvůli tomu jsme tady. Vaším fandí? Určitě. Tak jo, tak mi děkujeme. Příště ahoj. Tak čau. Takže věří svým týmu? Jo, věřím jim na 100%. Myslíš, že přijede nějaký v jejich fanklub nebo v Lajkonoši podpořit je? No, 100% pojedu já. Jak se jmenujete? Ahoj, já jsem Cheese Pizza Beat. A co se vám tady na tom soustředění líbilo úplně nejvíc? No úplně nejvíc se mě líbila ta organizace, jako že jsme měli čas i ležet, i něco dělat, jo. Že jsme ty děti naučili. A líbila se mi i noční hra.